Dámy a pánové, v této sérii jsme zatím prozkoumávali jenom moje vlastní hranice masochismu, ale dneska se ukáže, jak velký sadisti jste vy. Každopádně vás zdravím u třetí části naší Let's Play série na hru Geometry Dash, opravdu díky moc za všechnu vaši skvělou podporu. Já nevím, proč to kurva pořád hraju, ale vypadá to, že už jsem na tom tak trošku závislej a pořádně mě to baví. Takže hodíme si vaše custom mapy, kterých je momentálně už 175, to je opravdu skvělý, já jsem ještě nestihl zahrát žádnou, teda jednu jsem stihnul zahrát, ale zatím se nám tady hezky množí jak králíci, takže tuhletu jsme procházeli, zkusíme tuhle od Darkyho, ne vlastně tu už jsme taky, na tu jsme nakoukávali, a co třeba tady od Greena, tu jsem dal na 74%, do prdele, to je tahle ta svině, tady se připravte, protože tady dropne ten beat, tvrdějc než 200-kilovej cápek, co má infarkt v mekáči. Triggered! Ale do prdele, tuhle tu část nesnáším, jak tam musíte s tou raketou furt kvidlat ze strany na stranu, jinak se tam rozsekáte v tom úzkém tunelu. Prdele do hajzlu. Tohle to není hezký. Musím tady klikat, jak kdybych měl záchvat, jinak to nejde prolítnout. Takovej skurvený kousek, 78%, ještě, pojďme ještě jednou, pojď mi. A ten beat. Možná by bylo dobrý, kdyby jsme se dostali k tomu samotnému dropu, že jo, to by bylo kurva vynikající. Tak, ano, now you are thinking with portals. Easy, a teď. To je taková sračka tohleto. To je taková sračka. Já se bojím na to jít moc tvrdě, protože moje myš stála docela slušný peníz. Tak jo, ještě jednou. Tak pojď. Ano, a teď. Jo. To je všechno. Kurva! 93%, děláš si ze mě čuráka, že tam ještě jsou skurvený 3 poslední ostny na konci té mapy, který já jsem nestihl přeskočit, protože jsem byl zmatený z toho, že tam jsou nad nima mince. To je vynikající, to je vynikající level design, tak jo, ještě jednou projďme ten tunel, aspoň se to naučím, protože mám pocit, že takovýhle sračky uvidím v těch custom levelech hodně často. Tak pojď. Tak pojď, triggered. A pojď. Tyve, to je taková kokotina vyjebaná. Tohle je fakt moc. Tam nestačí jenom klikat dostatečně rychle, musíte klikat i tak, aby to prostě bylo v rytmu, protože jinak letíte moc dolů anebo moc nahoru, což znamená, že tam potom chcípnete. No pojď. Já vím, že to chceš. Tak a teď. Pičo, už jsme to předtím zvládnuli. Já možná nemusím ani klikat tak rychle, to je ten problém, že já se snažím to rozkvidlat. Ale ve skutečnosti to chce trošičku jemnější přístup, zkusíme to, a myslím, že není potřeba. No do prdele, jasně, že není potřeba bejt tak. Já to prcám, ten poslední skok. Co to je? Tam jsou 4 za sebou? To ani nejde přeskočit snad, ne? Lede, že bych byl prdele zasrané, ale dobrý, už vím, jak překonat ten tunel, takže jsme v pohodě. Tak, pomalejc, trošku, pomalejc. No, dobře, máme jsme to vojebali, a jsme Co se děje? Yes! Tak, to bychom měli 14 pokusů, 3 Cčka tam jsou. Díky moc, tak, to by šlo. Anyway. Je to hotovo. Počkat, vlastně to je název songu, já se furt nedokážu úplně orientovat v tom menu, takže. Máme splněno, pak tu máme. Tohle jsme teďko jeli. Gandalf.cz nám tu hodil mapu. Aha, tu mám splněnou zatím na 28%. Do prdele. Je dlouhá a na harder obtížnost. Tak se na to podíváme. Mimochodem, oni tady jsou vždycky custom songy, které se musí stahovat, jinak tam jakoby na pozadí nic nehraje. Takže já je stahuju, ale doufám, že tam nebudou nějaký, který mají copyright. Já nevím, jak to přesně funguje, jestli tam můžete nahrát jakýkoliv song, jestli tam můžete mrdnout svoji Lady Gaga nebo podobné věci, anebo jestli tam je vždycky jenom nějaká knihovna, na který se nevztahujou jakoby ne autorský práva, ale že nebudete mít problém, když potom to video budete chtít zpeněžit. No, uvidíme. Co to kurva? Už si vzpomínám, co je tohleto. Tak, nahoru, tady vyskočit. Jo, jasně, on se bude muset odrazit. Dobře, OK, tohle to nevypadá. To nevypadá tak hrozně, chci říct, to je to, co jsem chtěl. Počkat, tak. Dobře. Kurva, já to přeskočil! Ale to nemůže být takhle. Pojď nahoru, ty jebáku, hnusnej, skurvenej. A teď. Dobře. Děláme pro. Co?
Tak a dost, kurva. To jsem jako, aha jo, jasně. Vstříc k nebesům, kurva. No, dobře. Jo, už to mám. Aha, už to nemám. Já se tam musím nechat vyhodit a pak znova ještě, protože tam jsou ty automatický. Tady jsou tyhle ty odpalovací pičovinky. No tak... Já to pokaždý přelítnu. Já nechci skočit moc brzo, abych se nenapíchnul, ale zároveň ne pozdě. Protože když skočím pozdě, tak tu sračku pokaždý přelítnu. Dobře, Gandalfe. Tohle to nebude moc hezký. No tak teď jsem... No tak... Dobře, hej, jsme v pohodě. A je, teď cítím průser. Teď cítím průser. Už přichází drop. Co to bude, až to bude? Kurva. O do prdele, Ježiši Maria! To si děláš kozy, ne? Mně se převrátí ta samotná mně se převrátí můj vesmírný koráb. No tak to ale kurva, na to nejsem připravený, to jsem ještě vůbec ani nehrál žádnou mapu, kdyby se mi převrátil můj vesmírný koráb. To potom ho musím tlačit, aby letěl dolů? Chápu to správně? No tak to je trošku dojeb teda. To je ještě v pohodě, ale... Jo! Ne! Skvělý. Takže já ho tam opravdu musím... Tyhle nestačí, že normálně jsou ty levely vzhůru nohama, z toho už tady opravdu, z toho už kurva mám kopřivku, ale teď přijde ještě tohle, aha. To je opravdu kurva vynikající. Tak, v pořádku. Aspoň to vyzkoušíme, protože mám pocit, že to rozhodně potom přijde i v těch klasických levelech. Tak, ano. Dobře. Tak, a teď to chceme letět dolů. To je taková kokotina, moje hlava si na to nedokáže navyknout. Tohle to prostě... Já na tohle nejsem nadizajnovaný. Tohle to musíte zkoušet tolikrát, dokud se vám to zase nezareje do palice, že to musíte tlačit dolů na ale to prcám. OK, zkusíme. Musím si to představit v hlavě. OK. Zatím, takhle když letíme normálně, tak se nechci dotknout země, ale když potom letíme obráceně, tak si nechci dotknout stropu. Dobře, dobře. Jsme překódovaný, jdeme na to, teďko to zvládneme. Tak se ukaž, tak, dobře. A teď. Nechci se... Ta sračka vůbec nefunguje! Já to tu drtím a ono to nikam neletí. Dobře, vypadá to. OK, ještě tak 4 pokusy a prcám to a jdeme zkusit něco jiného. Tohle to je očividně na mě moc. OK, 22. Ale do prdele zasraný. Dobře, tak. Ale je to pěkné, o tom žádná, jenom prostě tohle to nebude ani omylem pro mě. Tak. Kurva, tak, teď pojď. Dobře. Tak, dobře, tohle je poslední pokus, tohle je oficiálně poslední pokus. Protože jinak jako, hele, musím se... Mrdat. Dobře, byla to dobrá mapa Gandalfe, sice jsem z ní viděl jenom 29%, ale vsadím si, že ten zbytek byl určitě stejně kvalitní jako ten začátek. Hovnocuc nám vytvořil mapu na normál obtížnost, to je přesně pro mě, tak. OK, počkat, tady není žádná hudba? Ne, dobrý, tam je hudba. Zdar Agrae Lucia, snad se ti to bude. Co se mi to bude? Skvělá mapa. Ne, ale já furt nevím, co se mi to bude, já chci vědět, co se mi to bude. Co to kurva? Ježiši! To ti mrdá, tam jsou neviditelné součástky. Snad se ti to bude, co se mi to bude? Já tu mapu nejsem schopný dokončit, když nevím, co se mi to má bejt, tak pojď rychlejc, dobře. Ježišmarja, teď zase hrajem za to kolečko. Já totiž, jak jsem ještě nedohrál ty základní levely, já ani je pravděpodobně nedohraju všechny, tak já vůbec nevím, co některé ty věci tady dělají, že jo, tohle to vidím úplně poprvé, že tu jsou neviditelný kolečka, a že pak máme kolečko, který je buď přitisknutý na zemi, nebo na stropě, že jo, s tím ještě neumím pracovat. No dobře, tak se to aspoň tady naučíme. Normálně jsem já učitel národu, teďko jste to vy. Co to je? Jo, UFO. To UFO by mělo fungovat jako Flappy Bird z toho, co jsem slyšel. Takže si budu muset zase rozklikat celou myš jenom kvůli tomu, abych... No, ok, to je skvělý. Celý žavej. Ale kurva! Dobře. A ten soundtrack, kdyby ta hra neměla ten soundtrack, tak se z toho poseru, protože jediný, co budu slyšet, co byste slyšeli, bude vaše vlastní křupání. Tak, pojď Flappy. Dobře. Flappy!
co teď? Co to Jo, to je to je ta šipka, nebo raketka, já nevím, co to doprde, ne, tohle to je raketka, tam to je šipka a ta funguje, jestli se nepletu, takže ta lítá jenom cikcak, takže musíte klikat ve správnou chvíli. Tohle je taková všechno chuť, tady ten level. Dobře. Sorry. No pojď mi. Dobře, easy začátek. Ale byli jsme už kolik jsme měli, nějakých 76%. Pak by tam ještě měl být ten robot na 2 nohách, ten vůbec taky nevím, jak funguje. Tak, flapy. Dobře. Tak, a teď šipka. Co to kurva je? Co to kurva je? Ty říkám to vůbec správně, co ty věci dělají, protože... Já jenom jakože základní... Tak ale slítni rychleji z dolů. Základní předpoklad pro úspěch v téhle sračce je jakoby... Že víte, co vůbec máte dělat. Já bych si to mohl dát nejdřív na practice mod, samozřejmě, ale to je pro sračky. Practice mod. Kdo říká, že potřebuji nějaký practice. Tak. Kokot. Tak, teď to zkusíme. Jo, takhle! To funguje taky jako Flappy Bird, akorát, že se to furt kroutí ze strany na stranu. No to je píčovina. Tak to potěž prdel, no. Tak to potěž prdel. To jsem z toho celý žavej. Tak tohle to nevím, jestli dohraju, protože s tady tou šipkou teda fakt... To je kokotina vyjebaná. Ty vole. Počkat, už asi vím. Já už vím, jak to udělám, já jsem takový stupidní kretén. No to už pravděpodobně víte, ale stejně. Už vím, jak to udělám, už jsem na to přišel. Ono to není vůbec těžký, ale... V klidu. Není to vůbec těžký, stačí jenom používat mozek. Tak, vteřinku. Ty vole, já tu mapu nedokončím. Tady prostě chybí, ta věta nemá konec, snad se ti bude. A já furt nevím, co je na tom konci a kvůli tomu to nedohraju tu mapu. Já nejsem schopný udělat ten konec, protože nevím, co mi ta mapa má. Ty vole, já zapomínám, že hraju za to UFO. Ta šipečka skurvená. Já ji musím rozlousknout, ten princip, na kterým funguje. A pak budeme konečně doma. Aby to mělo jít tak, že to zmáčknu snad jenom 2krát, ne? Aby to letělo nejdřív nahoru a pak aby to letělo zase dolů, pruce. To by mělo být, a pak je tam zase další portál, který mě přetočí na nějakou další chujovinu. Tak. Do prdele, tohleto spodní kolečko je tam nastavený. Tak, dobře. To spodní kolečko tam je vždycky připravený. Jak velký, jak gigantický čurák stopořenej, který tam jenom čeká, až tam... co to do prdele? Pardon, vypadá to, že jsem si tady trošku odkliknul tu hru, to se stává, speciálně když už mi to začíná krapet líst na mozek. A teď, dobře, jenom málo to přelítni. Jo, kolečko, teďko přijde Flappy. Čurák jeden. To si děláš prdel! Tohle to není sranda. OK, dobře. Poslední 3 pokusy, pak jdu domů. Já jsem kretén zajebanej, ty vole. Já si nejsem schopný zapamatovat, v jakém pořadí za sebou ty věci jdou, a to je teprve ten problém. Tak, ano. Červenou pohoň tu sračku. Dobře, a teďko... Ale kurva! Jak to letí do píči, tak letí to nejdřív dolů, nebo to nejdřív letí nahoru? Já potřebuji odpovědi! Tohle je jedna velká záhada. No, a teď potřebuji vědět. Jo, co to kurva? Jak to... A dost! Practice mod. A já potřebuji vědět, jak funguje ta vymrdaná šipka. Já to musím vědět, protože tady něco tutově smrdí. Tak, moment, dojedeme tam. Já to musím zjistit, že ty vole, tohle to jsem ještě neviděl. No, to je skvělý. No, to je taky skvělý. To je excelentní, kde jsem se teďko zaseknul. Dobře, tak. Teďko to potřebuji vědět, potom Flapím. Co teďko s tou skurvenou šipkou teda? Co? Počkat, já už vím, jak to funguje. Já už to chápu. Teda. Tohle to se asi nemělo stát, že jo, že to přelítnu vrchem.
Ne, to taky není ono. Hej, já nevím, ta si dělá, co chce. Taková splašená střela. Já tomu nerozumím, tak letí to na... Počkat, možná už vím. Ne, taky není ono. Tohle je fakt dojeb. No tak, kdo tam dal tu sračku hned za ten teleport? Já to musím pohonit, aby to letělo... Já už možná vím. Ne, nedrť to hned, jak vylítneš z toho portálu, ty kreténe, stupidní. Tak, jo, mám to. Aha, jo, ona jakože furt klesá dolů. Jo. Dobře, tak jo, jsme tam, tak jo. Zkusíme to dát ještě na normál mod, já myslím, že už bych to asi zvládnu. Tak poslední pokus. Dali jsme to na practice, chápu, jak to funguje, teďko to dát jenom na ten jeden pokus, no. Dobře, to by snad šlo. To by snad šlo. Tak, pan Flapison. A teďko přijde tahle ta chujovina. Ale do prdele zasraný! To snad není kurva možný, do prdele, já mám to jako, jak rychle to mám klikat? Jak rychle? Ta šipka, to je taková, to je prostě... To nezvládám, to je taková rakovina, to jsem ještě do prdele neviděl v tomhle, to jsem opravdu... To bude moje nejméně oblíbená část v každý mapě, jak na to tak koukám. To je horší než repulzory v Black Hole. No, dobře, okej, možná ne to tak moc. Už tady zase přeháním. Tak. Já to píchám, ten level. Dokončili jsme ho na practice, to musí stačit. Každopádně hovnocuci, díky moc za mapu, užil jsem si ji opravdu moc. Bota nám vytvořila, back on track. Tu jsme dali na 80%, což je kurva, to jsem hrál. To si nepamatuju. Aha, to je totiž mapa, kterou jsme už hráli. Tohle je regulérně skopírovaná mapa ze základní hry, to vidíte, to je ta první, nebo druhá, s tím, že je hodzená akorát do jinačího grafického kabátku. Myslíš si, že to nepoznám? Myslíš si, že to nepoznám? Protože poznám. Boto, sorry, ale tohle to mě fakt nerajcuje. Harder, OK, podíváme se na to. Tak, sosneme si tady trošku toho soundu. Ale bože můj. Co to do prdele je? Já se v tom absolutně nevyznám. To pozadí úplně splývá s tou skurvenou mapou, to je humus. A počkat. Už se chytám. Ježiši! Proč tam jsou něco tak? Tam mě chce něco sežrát. Dobře. Hezky v klidu. Tak, moment. Tadyhle můžu zůstat na té plošině, jo? Aha. Akorát pak musím přeskočit na tu vrchní. Dobře. Je to bordel jako svině, tahle mapa, ale už se v tom začínám trošku orientovat. Aha. Jo, OK. Ty vole, ale ta je dlouhá jako svině. Ta je delší než odpolední sraní. Ale OK, taková uklidňující hudba. To vážně sedí k této hře. To je hudba mýho života, taková smutná. To je vždycky, když renderuju pak tu epizodu Geometry Dash a už si říkám, ty vole, zítra bude muset být další, tak se mi v hlavě se mi rozezní tenhle ten soundtrack. Tohle bude dost těžký, ale ne nemožný. Ale do píče, já tam vždycky zalítnu moc brzo a pak se tam rozjebu. Potřebuju slítnout přesně do toho portálu, jinak jsme v hajzlu. Kurva drác, tadyhle z toho mě bolej oči. No nic. A teď. Trošku pozdějš. Trošičku kapánek pozdějc, OK? Kapáneček, jenom malinka to. Hezky, jenom o trochu pozdějš. Žádnej stres, jenom prostě trošku později. Tak, dobře. Trošičku. Jenom mi tam kápni. Tyve, já vážně nevím, tohle jsem to na první pokus dal. Počkat, co tam na konci je odpalovačka? To nedává smysl, proč by tam do hajzlu byla? Ta hudba mě spíš sere, já bych tady potřeboval nějaký ten beat do rytmu. OK, já musím přesně, tohle je složitá matematika, musím přesně vypočítat ten úhel, pod kterým tam potřebuji zapadnout, abych zajel do portálu, OK? Tak. Aha. Co to? Ježišmarja, to je tahle ta kunda dvounohá, se kterou tam běháte. Za to jsem ještě vůbec nehrál ve hře, takže nevím, jak to funguje. To je, že jenom utíkáte a skáčete? By nemělo být tak zlý.
Ale hej, to jsem si říkal o spoustě levelů a věcech v nich a potom tyhle se z toho ukázalo, ukázalo se, že je to největší noční můra, kterou jsem tu měl. Tak. Pojď sem, pojď. Teď. He. A je to doma. Nahoru. Jo, má jetpack, nebo... Cože? Jak kurva tam mám vyskočit do prdele nahoru? Co to zase je? A to je teprve tyhle pětina mapy. My jsme se dostali úplně jenom za pětinu mapy. A už jsem v hajzlu. No tak dobře, no. Tohle to je... Aha, já jsem čekal, že přijede plošina, která mě zachrání, ale pak mi došlo, že to je až v té další pasáži. Ale většinou, když vám tohle to dojde, tak už jste dávno mrtví. Tak. Tady jump. Jo, jasně, on má jetpackový nohy. Kurva drát! Ale do prdele, ty portály jedny mě vždycky vyplivnou. Mě sežerou, semelou a vyplivnou jak kus hovna. Tak. Dobře. A pojď skrz portál, jetpacky nahoru a jedem. Bum. Jsme tu. Co to je? Ježiši, kurva. Dobře, ale tam se... OK. Děláme progres, vždycky tak asi o 3%, než zase zhebnu, ale je to progres, ale mapa se mi líbí. Že bych ji dokonce i dokončil, pravděpodobně ne, nebo za nějakou dobu. Ale do prdele, tohle to si budu muset dát na seznam map, který ještě musím dodělat, ale to se mi docela líbí. Až na tu hudbu, protože mi to k tomu vážně nesedne. Teď jsou tady duhy do hajzlu, tady je duha, tamhle je duha, dvojitá duha přes celou obrazovku a máme tady takovouhle depresivní hudbu. Leda, že by tam byl někde totálně nečekaný beat, to by byla podpásovka. Ty vole, teď jsem zalítnul do toho portálu, kurva, co to je, hitboxy jak v Counter-Strikeu? No to mě poser na holý záda, ten timing. Mrdej mě do ucha. Dobře, myslím, že asi to chce posledních pár pokusů a pak je čas se zase přesunout o kousek dál. Tak. Tohle je easy. Akorát, že... Počkat, to ještě není ta část, kde je raketa! Do skurvených řiti psí. Vteřinku. Tak, na plošidu. Semhle. Jump. Nahoru. Dvakrát, třikrát. Takhle. Ta raketa letí nahoru nebo dolů? Protože já si nejsem jistý. Jako určitě by měla... Já už nevím. Já upřímně nevím, co se tu děje. OK, tohle to bude chtít practice mod. Tohle to tuto bude chtít practice mod. Já vím, že jsem říkal, že practice mod je pro sračky, ale občas prostě... Myslím, že je celkem jasně vidět, že jsem se přecenil jako prase u těchto uživatelských map a taky, že jste skurvený sadisti. Nicméně dáme si jednu poslední, kterou jsem prošel na 64% od CZ Digra Meme Step Returns MLG. To zní jako vybraná hudba k tomu. Tak jo. You ready? Aha, ne, easy mod? Ty čuráku. Dobře, tak jo. Damn, son, už to... tak pojď. Kurva drát, ne. Tyhle tohle, co to má být? Kurva, to je ten tunel, který vede tyhle na jediný slabý místo hvězdy smrti. Tohle to nemám šanci proletět. Ale počkat, už jsme tam skoro byli. Akorát, že tam je potom portál, Bůh ví, co to udělá za píčovinu. Ne, tohle ne. Tohle nemám šanci nikdy prolítnout správně, ta raketa nejde udržet, kurva drát nějak. Ta raketa nejde udržet rovně v tak úzký... počkat. Ani hovno. Tohle je píčovina. Jak tohle to někdo mohl dokončit, kurva, tady je nějaká speciální taktika, jak tu raketu držet, nebo co? Ne, ani omylem. Tady musí být něco, speciální postup, nějaká tajná ingredience, jak to tam udržet, ale pro mě tohle to rozhodně není. Myslím, že se musíme vrátit zpátky k základním levelům a trošku víc trénovat, tím konkrétně myslím, já musím trénovat, protože jsem sračka v tomhle.
Ale uvidíme, pak se vrátím a nakopu vám prdel v těchto levelech. Každopádně, dámy a pánové, tohle je všechno pro dnešní epizodu. Doufám, že jste si užili dnešní Geometry Dash. Vpravo nahoře máte samozřejmě playlist, kde najdete celou tuhle sérii, všechny videa, ty kundovinky, hezky pěkně seřazený, takže tam postupně uvidíte to zoufalství, jak roste a roste a roste, až nakonec úplně vypustím duši a nebude mi už potom nic drahýho v životě, takže to je nice. Každopádně v popisku jsou ještě nějaký další zajímavé odkazy na herní obchod Xzone, Facebookovou stránku, Twitch a podobně. A uvidíme se u příští části, kde se podíváme na level 5, Jumper, to zní dobře. Podíváme se na level 5, Base After Base. Takže jo, tohle už vypadá jako můj současný výraz. Už to začíná být trošičku podobný. Nicméně díky moc, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a do dalšího levelu nazdar.